1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Pojďte ještě 3, v klidu. 19. 20. 21, super. Pojď v klidu, jeden za druhým. Jedna. Dva. Tři. Pět. Skej, pojď pohled. Šest. Ty tři minutky. Sedm. Osm. Hezky, hezky. Ještě čtyři. Devět. Poslední tři. Deset. Jedenáct. To je poslední. Dvanáct, hezky. Patnáct bull jumpů. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Hezky jedeš, hezky. Pět. Pusl. Šest. Sedm. Awesome.
9. Deset. Skýpeš, pojď, ještě 5. 11. 12. 13. Ještě 2 poslední. 14. Ještě 1. 15. No, ještě chvilku. Ještě 2 minutky, pojď, ještě ty cleany udělej. 1. V klidu, máš 2 metky. Tři. Ještě 5. 5. Ještě minutku. 6. A ještě ty 3 doděláš. O 40 sekund. Poslední 3. A to zvládneš. A hezky 1. Ještě 2. Hezky 8. A poslední. Hezky. A nahoru s ním. Pojď, hezky. 8 minut okrát. Minutka pauza. Jde si pásek. Je fest. Je. Dáš asi. Jsi vlastně. Tak jo, 3, 2, 1, pojď na to.
Hezky, hezky, pojď páč. Hezky, 8. 8 se zbývá, pojď. Hezky, těch 600, jdeš tam těch 600, pojď páč. A hezky. Dlouhý zátek vždycky. Ale pojď na to za B, pojď. Nezpomaluj. A už je za půlkou, hezky. Pojď, pojď. Dobré, pojď. Ještě 400, pojď na to. Pojď, hezky. No, hezky to jedeš, pojď. Super. To je ono, pojď. 250. Pojď, ještě 200, pojď, pojď. Zaber. Pojď. Hezky. Pojď, zábe je poslední. Kousek ještě. Pojď 100 metrů. Pojď, pojď. Hezky zaber. Tak. A je to. Na 36.